Ono se nevyplácí přivolávat nemoc. Ta přijde sama. A hlavně se nevyplácí... Vidně ty pohádky, kde d*** už po týdnu. A vystřel někam, já mám práci. Milé děti, Petr Tlustý, brněnské underground. Deštivé dny neměl Lumír Chvilka rád. Stejně tak neměl rád svoje křestní jméno. Pochopil by aspoň, kdyby se jmenoval Mír, dobře, oslava neválčení. Ale co to Lu předtím? To je jako Mír pro Mimina, pro Lulany, nevěděl. Prostě to jméno bral jako největší prohru svých rodičů, tedy krom toho, že spolu jezdili na tandemovém kole v šustákové soupravě stejné barvy. Ale to byl jejich boj. S tím jménem ten boj hodili na něj a Lumír prohrával. Ovšem s Deštěm tak snadno prohrát nehodlal. Přece nebude zmoklej jak slepice. Šustákovinu z pochopitelných důvodů nenosil, takže jediná možnost, jak Dešti uniknout, bylo se schovat. A v Brně z nepochopitelných důvodů začali stavět zastávky MHD tak, aby se do nich vešlo co nejmíň lidí. A pod strom se schovat nemohl, neboť hrozila bouřka a jako vášnivý čtenář komiksů o rychlých šípech věděl, že za bouřky pod strom se neleze. A žádný jiný úkryt široko daleko tu nebyl, tedy nic na povrchu tu nebylo. Ale Lumír od kamaráda Petra, no to je aspoň jméno, a jeho rodiče chodí normálně v džínách, věděl, že Brno je mnohem zajímavější pod zemí než nad zemí a že téměř všude pod centrem Brna vedou sklepy a chodby. Stačí jen najít vles a bude v suchu. Normálně najít vchod do podzemí vyžaduje týdny, měsíce, méně nadaným inů. Všem nebylo stejně dáno i roky pečlivého výzkumu a studia. Ovšem Lumír byl štístkař. Že se o něm mluví v pohádce, kde se věci často dějí ve zkratce a ne úplně jak ve skutečnosti. V pohádce je třeba i obezita přednost, jak dokládá dlouhý, široký a bystrozraký. Čili Lumírovo štěstí bylo v tom, že rodiče měli jen kolo pro dva a ne pro tři lidi, ale hlavně v tom, že se mu rozvázala tkanička kousek pod kostelem Petrovem. Což není žádné brněnské rčení o štěstí, že když se někomu rozváže tkanička pod Petrovem, dožije spokojeně do konce svých dnů ve starém Lískovci. To štěstí spočívalo v tom, že když se Lumír i přes stále zesilující déšť sklonil ke tkaničce, aby jí dal do botu utahující polohu, což uměl po paměti, takže zrak ulpíval na zemi před ním, všiml si poklopu. A ten poklop byl sice přivázaný řetězem a dokonce na něm byl i zámek, jenže ten zámek byl omylem zacvaknutý mimo řetěz, což by si vyžadovalo možná i nákres, ale ty uposlouchací pohádky nejsou dost dobře možné. Takže si vystačíme s tím, že ten poklop šel prostě oddělat. A Lumír, jak byl slabý na nohy, odmítal jezdit na kole, tak o to měl silnější ruce, k čemuž ho vedla touha občas dát někomu ranu za špatně využitou kreativitu při složení básničky Lumíra, Lumíra, skopla koza do síra. Čili těma na chlapce nebývale silnýma rukama zabral za poklop, nadzvedl ho, popřemýšlel, jestli ho má i hrdině odhodit někam za Petrov k Denisovým sadům, naznal ale, že to by už bylo moc. Potichu ho tedy položil na trávu v majetku veřejné zeleně města Brna a zadíval se do díry, která se pod ním objevila. Byl tam žebřik a tma. Žebřik znamenal bezpečí, tma hrozbu. Hrozbu by znamenali i nahodilí kolem jdoucí, kteří by jistě zavolali policii, že se děje něco nekalého. Naštěstí nikde nikdo. Lépe řečeno, někde někdo, ale to někde nebylo v Lumírově okolí. Ještě lépe řečeno, Lumír byl sám. Kluci u sebe často nosí věci do dobrodružství a proto Lumír vytáhl baterku čelovku, dal si ji tam, kam název napovídá, rozsvítil ji a podíval se do díry.
Konec žebříku se ztrácel ve tmě. Lumiere si připomněl dvě věci. Pravidlo samuraje, které hovoří o tom, že důležitá rozhodnutí máš udělat během 3 sekund, nebo 5 úderů srdce. Petře, já jsem se v tom teď úplně ztratil, jak ti to tady bez té diakritiky píše, že? Jo, ono bez diakritiky psal i Kundera, ale mělo to hlavu a patu. Tak, takhle už tomu rozumím. Pravidlo samuraje, které hovoří o tom, že důležitá rozhodnutí máš udělat během 3 sekund, neboli 5 úderů srdce, a taky to, že když minulý měsíc křičel z okna, že učitelka Huňáčková je kráva, že mu máma zatrhla počítač a řekla mu, že mu doporučuje, aby teď chodil kanálama. Maminka by se měla poslouchat a tak po 4. úderu srdce vlezl do díry a sestupoval po špinavých šprušlích špatně šmontovaného žebříku dolů. Lumiere měl takovou divnou část mozku, které se odborně říká repetátor, a která ho nutila stále dokola v duchu opakovat jednu větu, říkanku či písničku. Teď to bylo leze, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Když si to řekl po 7., ucítil chlad a vodu. Přestal se stupovat. Podíval se a kousíček pod nohama uviděl hladinu, konkrétně vodní hladinu. To ne, řekl si Lumiere. Přece neschovám před deštěm tím nejkrkolomnějším z krkolomných způsobů, abych narazil na vodu. Ovšem, když oči podpořené svitem baterky trochu přivykly tmě, všiml si Lumiere i loďky. Přece jenom neveslouval na káčatech zbytečně. Ta věta může znít pro mimobrněnské divně, ale káčata, to je část komína. Což zní taky divně. Takže jen pro doplnění. Káčata je rekreační oblast v brněnské čtvrti Komín. Lumiere skočil do loďky a měl štěstí. Byla tam i vesla. A s prvním jejich úderem o hladinu se rozhlédl kolem sebe. Plul v nádherném cihlovém sklepě, který byl mnohem větší než ty, kam se vejdou tátovy běžky, máminy lyže, sklenice zavařenin, okurky, igelitka brambor a 2 dospělá a 1 dětské, či 1 dětské a 1 tandemové kolo. Obrovský zatupený sklep v Lumírovi vyvolal úžas. Něco takového měl pod nohama celých 12 let, co chodil či jezdil, když byl totiž Lumiere malý, tak se děti výhradně vozili v kočárku. Nosítka a šátky ještě neexistovaly. Po Brně. Královně moravských měst. Tak Brnu nikdo neříkal, ale měl by, myslil si Lumiere. A už si představoval, jak ve všech učebnicích bude uvedeno jeho jméno u objevu podzemního vodního labyrintu. A taky si zkoušel představovat, kolik bude stát podplatit úřednici, aby mu změnila jméno, neb jeho současné jméno se do objevitelských učebnic nehodí. Karel, Matěj, Silvestr, Roald. Pomoc! Ozvalo se tunelem. Lumiere skoprněl. Na komplikace nebyl připraven, ani teď, ani dlouhodobě. Když mu třeba na ulici spadla zmrzlina, nevrátil se ani zpátky do cukrárny pro novou. Ani nezačal nadávat, ani neutekl. Jen stál, počkal, až teplo vyřeší problém za něj, a když zmrzlina roztála, pokračoval v tom, co měl v plánu poslízání dobroty. Čili i teď jen přestal pádlovat a čekal, až setrvačnost lodi udělá rozhodnutí za něj. Ta ho donesla až k záhybu sklepa. Za ním byl další sklep. A v něm cosi nepravděpodobného. Lumiere spatřil malinkatého skřítka. Pro lidi, co neradi plýtvají přídavnými jmény, stačí uvést jen skřítka, neb to bližší určení malinkatý se u skřítka rozumí samo sebou. My jsme si touhle vloženou větou trošku otupili šok z překvapení. Ovšem Lumiere ne. Lumiere se tím překvapením musel vyrovnat hned. A taky hned dostal i další šokovou dardu. Skřítek byl připoután pouty k železnému. Ne, pardon.
Ale to opravdu to není moje chyba. Skřítek byl připoután pouty k železné rouře ve zdi. Na hlavě měl něco jako korunu a voda mu sahala... No zase, to on tady má už k pupíku. Jo, aha, takhle je to myšlený, Petře. To je chytrý, že už jakože to stoupá, ta voda. Dobrý. A voda mu sahala už k pupíku. I když pupík je asi jediná zdrobnělina, která se k tomuhle skřítkovi nehodila. Měl totiž obrovské panděro, které bylo snad větší než zbytek jeho těla. A skřítek, když Lumíra v loďce... spatřil, i hned přestal volat pomoc a spustil. To je dost, Lumíre, že jdeš. Pilku máš? Lumír neměl čas na divení se a jen popravdě odpověděl, pilku? To teda nemám. Skřítek na to, zafra. A já těm vaším příslovím furt bláhově věřím. Prejže každý chvilku tahá pilku do pytle, co teď. Jestli jsi nevšiml, voda stoupá, pro tebe možná pomalu, ale pro mě pekelně rychle. Lumír jen zakoktal. Ty víš, jak se jmenuju? Jak to? Skřítek už začínal být nevrlý. No jasně, že vím. Kdo si myslíš, že přivolal déšť? Kdo myslíš, že ti vnukl myšlenku vlíst do podzemí? Náhoda těžko. To všechno zvládnu. Co ale nezvládnu, je roztrhnutí těhle pout a pomyšlení, že se utopím jen proto, že pořekadla nefungují. Lumír se trochu uklidnil, i když se to v téhle situaci zdálo nemožné a skutečně si všiml, že voda stoupá a sahá trpaslíkovi už nad pupek. A mimoděk si vzpomněl na matikářku Niederhafnerovou, která vždy ke konci písemky začala výhružně chodit po třídě a zlověstně zažloutlé zuby cedila slogan času málo, voda stoupá. Pilu Lumír, jako většina hochů jeho věku, neměl. Ale měl dobrý zrak. A tím si prohlížel, k čemu je skřítek připoutaný. K nějaké rouře. Trubce. A ta trubka vedla někam nahoru. Ale moment. Ne. Asi metr nad trpaslíkem končila. To by mohla být šance. Heleď, teď tě možná trochu nadzvednu. Spustil krapet neohrabaně Lumír a skřítek jen napůl vyjeveně a napůl výhružně pozvedl obočí. Spíš teda tě zvednu a až to víc nepůjde, ty se zkusíš přes to bříško předklonit, čímž se ti zvednou ruce a pouta by se mohla dostat přes tu tyč, jasný? Skřítkovi došlo, o co se Lumír chtěl pokusit a vesele se usmál. No jasně. Já jsem bejval v mládí dost mršnej. To by mohlo klapnout. Lumír si jen pomyslel, že doby, kdy byl skřítek mrštnej, by se zhruba mohly krýt s dobou, kdy se stavěl hrad Špilberg. Ale nechal to být. Připlul loďkou těsně ke skřítkovi, zaujmul co nejpevnější postoj a už dnes podruhé svěřil osud do svých silných rukou. Nadzvedl skřítka, držel balanc ve vratké loďce a když už byl malý skřítek tak vysoko, že výš to nešlo, dal pokyn k předklonu. Skřítek udělal, jak se někdy v moudrých pohádkách říká, hlubosklon a podařilo se mu skutečně pouta vyvlíknout z trubky. Když se tak stalo, udělal ještě salto, což se mu zas tak nepovedlo a rozplácl se na dně loďky. Lumír ztratil rovnováhu a kecl si vedle skřítka. Ten jen pronesl, ten efekt na závěr jsem si mohl odpustit, to je pravda. Ale jinak krásná práce, děkuju. Jsem král Pumla. Ty se koukej usebrat. Zpátky k veslům, naše práce ještě neskončila. Lumír začal pádlovat a král skřítků Pumla mu překotně začal vypravovat, že je král skřítků brněnského podzemí, kteří mají za úkol řídit celé Brno tak, aby se v něm dobře žilo, ale ne zas tak dobře, aby se sem nesestěhovalo víc lidí než do Prahy. Aby hantecem furt někdo mluvil, ale ne všichni, aby to nebylo trapné. A hlavně, aby se furt v Brně něco rozkopávalo, protože když se do brněnských ulic zakousnou bagry, tak se celé podzemí tak příjemně chvěje a skřítkům to dělá moc dobře. Jako když lidi jezdí na masáže do lázní. Jenomže to, že se Brno nemůže rozrůstat,
Moc. Začalo vadit mocné skupince developerů, rozuměj bohatých, mocných lidí s podivnými zájmy, kteří v Brně chtěli spoustu mrakodrapů, betonových staveb, nákupních center a jiných monster. A těm skřídci škodili. A developeři šli skřídkům po krku. Až se jim podařilo obyčejné skřídky opít kouzelným pivem a jejich krále Pumlu, na kterého pivo nepůsobí, zajmout a odsoudit ke kruté smrti utopením. Lumír nestačil vstřebávat všechno, co mu Pumla valil do hlavy, takže hlavně vesloval a občas přikývl hlavou, aby bylo vidět, že poslouchá, když král pokračoval. Na to kouzelné pivo nám ti hajzlíci nastrčili sem, do sklepů bejvalý hospody u Veliké dýmky, lidově u Fajfky, a na mý kamarády působí tak, že budou spát 100 let, než se proberou, což my dva nedovolíme. Čili plán je ten, že já dopiju všechno to pivo. Aby ostatní skřídky nedráždilo, až se vzbudí a ty je zkusíš právě probudit. Neboť nadarmo se neříká, hlučná chvilka vzbudí snílka. A jsme tady. Dopluli do míst, kde voda pomalu končila a objevilo se místní normální dlaždění. Loďka o ně zaskřípila a Lumír si všiml, že se všude válí nehybná, leč těžce funící těla skřídku. A jelikož se Pumla vrhl k sudu a začal z něj mocně pít, tak mu ani nestihl říct, že o přísloví s hlučnou chvilkou nikdy neslyšel a že není hlučná chvilka, ale když tak hlučný chvilka, a tak, když zvážil své možnosti, zjistil, že skutečně nemůže zkusit nic víc, než začít křičet z plných plic. A k jeho úžasu, zrovna v moment, kdy Pumla dopil všechno pivo ze sudu, se skřídci začali probouzet, protírat si oči, brblat, snažit se pochopit, co se kolem děje. A Pumla radostí skákal, až mu panděro bouchalo do očí a křičel: sláva, sláva, on to dokázal, je to pašák. A ostatní skřídkové se k němu přidávali a když už hrozilo, že by hluk byl tak velký, že by se klenby sklepu mohly pobořit a vznikl by kráter tak veliký, že by v něm developeři mohli postavit mrakodrap, co by zastínil celý Petrov, zjednal si Pumla klid a slavnostně prohlásil: ty jsi náš zachránce a hrdina. Nemáme moc času na slavnostní projevy, jsme ve válce. Takže než tě opustíme, přijmi od nás tento malý dar. A v králových rukou se zjevil balík ovázaný šňůrkou barvy lila, který si Lumír hned neohrabaně převzal. A střih. Když se Lumírovi oči od balíku podívali zpátky na skřídky, žádní skřídci tam nebyli. Byl tam jen on, prázdný sud, balík a loďka. Lumír jen pokrčil rameny a začal balík rozbalovat. Byl zvědavý jak nikdy a v zápětí zklamaný jak nikdy. V balíku byla totiž šustáková souprava, přesně ta, kterou nosí jeho rodiče, když jedou na tandemovém kole. Lumír sedl smutně do loďky a začal pádlovat zpět. A pomalu z něj začalo vyprchávat rozladění nad darem, co od trpaslíků dostal. Vždyť právě zažil největší dobrodružství svého života a všech životů, co kdy byly. A připitomněle se tomu začal usmívat. A usmíval se dál, i když přistál u žebříku, a usmíval se, i když po něm šplhal nahoru, a usmíval se, i když ho ruce dvou policistů tahali ven z díry. No tak, mladíku, to se dá kvalifikovat jako vandalismus. To není už obyčejná klukovina lézt do kanalizace. Dej nám nějaký doklad, třeba šalinkartu, máš? Spustil na Lumíra ten starší z obou strážců pořádku. Lumír si šáhl do kapsy, vyndal z ní peněženku a z ní šalinkartu. Mladší policista ji převzal, vytáhl malý přístroj a něco do něj naťukal. Pak šalinkartu vrátil Lumírovi. No dobře.
Vzhledem k tomu, že to vypadá, že je to tvůj první přestupek, budeme to řešit tady mezi náma domluvou. A ty nám slíbíš, že už žádný podobný skopičiny nikdy vyvádět nebudeš. Slibuješ, Matěji? Matěji. Lumír podal policistovi ruku, vykoktal ze sebe. Slibuji. Počkal, až policisté odjedou a opatrně se podíval na šalinkartu. A na ní skutečně stálo v kolonce jméno napsáno Matěj Chvilka. Matěj se rozběhl po mokré dlažbě dolů směrem k zelnému trhu, radostně skákal a volal: děkuji, děkuji vám, skřídci. A v okně divadla Husa na provázku se objevila hlava paní Evitálské a spokojeně se usmívala. A ponaučení z téhle povídky je, že nikdy, ale opravdu nikdy nesmíte děti nosit oblečení, jaký nosí vaše rodiče. Nikdy. I kdyby vaše matka byla Ralph Lauren. Nikdy, děti.